My jsme se připravovali na horký kladenský let, protože jsme viděli, že domácí doma hrajou velice dobře. Chtěli jsme eliminovat jejich úvodní tlak, což si myslím, že se nám povedlo. První třetina byla po dlouhé době z naší strany docela slušná. Vedli jsme 1-0 a pak paradoxně ve druhé, kde jsme hráli velice špatně, ztráceli jsme Kotouče u nás v pásmu. Špatný přechod středního, přesto jsme ji vyhráli, byť šťastně 1-0 a ve třetí třetině po tom snížení si myslím, že jsme podali zodpovědný výkon a nakonec získali 3 body. Tak já chtěl pogratulovat Pardubicím k vítězství a myslím si, že jejich vítězství rozhodlo proměňování šancí. My jsme naše šance už za stavu 0-0, jsme tam měli prázdnou bránu, nedali jsme. To si myslím, že rozhodlo o utkání. Samozřejmě ta kvalita Pardubice vysoká.